Dobrý den, Honzo. Chtěl jste se mnou mluvit? Ano, Davide, posaďte se. Díky. Davide, co jste nám to včera poslal za podivnou malůvku? Kdo podle vás podle tohohle má pracovat? Malůvku? Malůvku, to je výkres. On snad byl nějaký problém v tom výkresu? No, samozřejmě. Jste snad vysokoškolák, tak by se taky mohl vědět, že strojařina má nějaký svoje jasné pravidla, ne? To není možný tohle, to, co vás ty školy vůbec učili, já to nechápu. Tak toto byla ukázka zpětné vazby, která asi k výsledku nikomu příliš nepomohla. Zkusíme to líp, Honzo? Tak jo.